Je tady pan Odvárka? Dobrý den. Tak prosím vás, muž z Vyškova se nemohl zbavit přítelkyně, zavolal strážníky a protivná žena skončila v Brně, prostě ji odvezla policie. To jsem vůbec nevěděl, že takové možnosti jsou. Se můžete pohádat s ženou a nahlásíte jí policii a oni ji odvezou, anebo ona vás, no. Úředníka stíhá policie za lenost. Za 2 roky neudělal vůbec nic. Pozor, to může být někdy velký pozitivum. Stripterka vyvolala v Třebíči pohoršení vystoupením před dětmi. Varovala jsem je. No tak dneska, když se bojuje za to v Americe, že od druhé třídy se učí sexuální výchovu, tak je třeba začít s dětma takhle. Tohle je taky dobrý. Nemám Twitter, nemám Instagram, jen se tak procházím a vykládám neznámým lidem, co jsem měl k obědu a jak mi to jde doma nebo v práci. Už mám 3 sledující, jednoho lékaře a 2 policisty. A tohle jsem vám dal na závěr. Tady Amit Kavdhekar, což bude nějaký podvodník, píše, pravda vyšla najevo, pravda byla odhalena, přečtěte si rozhovor. A já jsem viděl jenom ten začátek, Jan Kraus. Stydím se za to, co jsem asi provedl. Takže tady jsem zatčenej od nějakého prolhaného idiota. Tak, to by bylo všechno.